Zdravím vás, dámy a pánové, u takového kratšího videjka. Jak jistě víte, chtěl jsem se už dávno vrátit k sérii Hodnotím vaše kanály a nyní máme jedinečnou příležitost tak učinit. Zítra máme poslední den, kdy tento díl vyjde, tudíž už 25. díl, o to je opravdu k nevíře. Každopádně tato série byla ukončena už před 9 měsíci a to z toho důvodu, že nebylo moc kanálů, kteří by chtěli zhodnotit, ale poslední dobou se mi ozývá čím dál víc lidí, byť se chcou třeba jenom podívat, abych viděl, vlastně jejich kanál a řekl jenom k tomu něco krátce. Myslím si ale, že by bylo spíše lepší nějaké plnohodnotnější hodnocení. Jak se teda do tohoto hodnocení samozřejmě dostat? To je asi otázka, na kterou si teďka určitě odpovíme. Takže určitě neuděláte nic jiného, než najdete na můj kanál. Oho, jak velko Tento trailer si samozřejmě zahlednete a hned poté půjdete do záložky Shorts. U Shorts sjedete prostě o něco níže. A mělo by tady na vás něco vyskočit takového. No řekněme, že. Se to jmenuje návrat velkolepé série. O jak nečekané, vy si otevřete tento Shorts a na základě tohoto Shortu si uděláte jedinou věc. Jedete do komentářů a zde napíšete váš kanál. Není nic jednoduššího, stačí, když tam vyběhne, jak třeba tady Plaxin. Chci zhodnotit YouTube kanál samozřejmě to napsat trošičku nějak srozumitelně, nebo chci znova zhodnotit kanál, samozřejmě znovu, není úplně fér, aby jste tam někteří byli desetkrát, ale když už tak už, čím víc vás bude, tím větší šance, že se tam dostanete. Takže dámy a pánové, let's go a budu se na vás těšit u zítřejšího hodnocení 25. dílu. Mějte se zatím, přeji hodně štěstí a prozatím, čus.